večer, premiéra filmu Mimořádná událost a vy tam hrajete takovou postavu, která trošičku vyčnívá. Tak já tam hraju majitele pohřebního ústavu, inženýra Karajvanova, který má reálný předobraz. No a já myslím, že ještě se nám ho trošku povedlo s Jirkou Havelkou tak střihnout do Kopfrkinkla se spalovačem mrtvol, ale vlastně je to velice laskavá postava, jak se ukáže. No a pro mě to je zajímavá postava v tom, že je to takovej most mezi nějakým reálným světem a možná ještě nějakým světem, který je mimo naši realitu, nebo minimálně ta moje postava to tak vnímá, jo? Že on je účastník těch situací, ale spíš než účastník je takový pozorovatel. Což možná ještě hraje roli, že je i bývalý kouzelník, jestli se nepletu. Je to bývalý kouzelník. Ono vlastně v tom původním scénáři tam byly ještě nějaké věci, které tak jako objasňovaly jeho minulost. Ty tam nakonec nezazní, ale to, že je to ten eskamotér, tak to tam je. A to je zase takový ten most do toho, že je to nějaký svět jako iluzí a takového nereálního světa, ve kterém se pohybuje. A celý film vznikal na docela takovém malém place, na takovém útlém prostoru, jak se spolupracuje, nevznikala ponorka? Ne, to určitě ne, protože myslím, že Jirka Havelka nás vybíral i podle toho, že jsme kamarádi většinou, že se dlouho známe se spoustou herců, kteří v tom jsou, tak jsem buď dělal divadlo, nebo jsme spolu už točili, takže se známe spoustu let, takže vlastně s Jirkou jsou to, oni to nejsou lázně, jo? To by bylo blbý, on je to docela náročný to natáčení, protože to mělo takový vysoký tempo, ale prostě bylo to v prázdninách natáčený a já jsem tam jezdil, jako každý ráno jsem se tam těšil, protože tam nebyl žádný tlak, že by někdo jako proudil na place, že by někdo nějak nepatřičně diskutoval o nějakých věcech a zaváděl to někam, kde by to bylo jako špatně, takže ta atmosféra byla skvělá. A natáčení probíhalo víceméně kontinuálně, bylo to pro vás jednodušší? Pro mě jo, tak mě se týkaly vlastně scény jenom vlaků, který se točil v ateliéru, kde jsem strávil asi 12 dní natáčecích, 4 dny byly zkoušky a já to vlastně mám rád, když se do toho natáčení tak ponořím, do té postavy a není pak ta koncentrace prostě tříštěná nějakým dlouhým obdobím, kdyby se netočilo, takže v tom mě to vyhovovalo. I když se to možná na první pohled nezdá, tak je to natočeno podle skutečných událostí, které jsou samozřejmě trošičku vypilovány. Stala se vám nějaká taková mimořádná událost, když jste jel vlakem? No, já teda musím přiznat, že kromě nějakých zpoždění, což jsme zažili asi všichni, tak nic jako úplně extrémního nebo mimořádného se mi nestalo a já jsem velký příznivec vlaků, jako velký. Já třeba vlastně nejradši ze všech prostředků používám vlak a já si tam neberu ani knížku, ani žádnou práci, protože já se dívám z okna, protože za oknem běží ten nejhezčí film a mám rád tu atmosféru, když přijdete na nádraží, čekáte na ten vlak, pak jedete tou krajinou, v ideálním případě někam, kam se těšíte, takže jako pro mě cesta vlakem je vždycky taková radost a ono je to trochu spojený i vlastně s dětstvím. Já jsem v nedávné době byl někde na Karlštejně a tam byl tatínek a měl malýho kluka sebou a říkal, pojď už nám pojede vláček, jo, a musíme stihnout ten vláček a ten chlapeček říkal, a už pojede ten vláček a mi vlastně došlo, že to máme od toho dětství, že to není vlak, vždycky to je vláček. A třeba můj děda ještě v Hradci Králové mě vodil se dívat na parní lokomotivy. A já si do dneška třeba pamatuju tu vůni pražců, ještě tenkrát, když do toho svítilo slunce, takže prostě pro mě je vlak symbolem jako něčeho příjemného. Tak to velká škoda, že se natáčelo v ateliéru a neopravdu na trati. No, tak já to zase doženu jindy, si to užiju, takže já jsem schopný si třeba přijít na nádraží a říct si, jako podívám se, kam ty vlaky jedou a jsou tam třeba Františkovy lázně, tak jedu na otočku do Františkových lázní, takže já si to užívám.
A ve filmu hraje spousta herců, Jana Plotková, Jenové Faboková, Igor Chmila, ale hrají tam i dětští herci. Vy jste hrál s Oliverem docela často, jestli se nepletu. Jak se s ním hrál, s malým talentovaným klučinou? No skvěle, tak já jsem ho obdivoval už pro to množství textů odborného, který se musel naučit. A ty děti byly jako skvělý, byly koncentrovaný. Jirka jim samozřejmě dával takový prostor, aby se mohli proběhnout a tak, ale jinak prostě byli připravený. Já už jsem taky točil s dětma, se kterýma to bylo složitý, protože občas ty herecký děti byly takový jako rozjívaný a tak, ale tyhle ty naše děti, ty byly, jako to byly profíci, byly skvělý. Takže natáčení za odměnu i s dětmi. Nebývá to úplně často, ale tady to bylo za odměnu s těma dětma. A pracujete teď na nějakých dalších projektech? Já teď zkouším v divadle ve studiu 2, kde budu hrát v inscenaci Begem, kterou napsal a režíruje Petr Zelenka. Tak teď jsme vlastně před 14 dny začali. Je to skvělá hra. Petr je výborný dramatik a režisér. Tak teď se ta spolupráce je taková jako opravdu hutná, takže každý den teďka trávím 5 hodin v divadle a zkouším a premiéru bychom měli někdy v půlce března. Tak zaťuka, teď to všechno dobře dopadne, víme, že je to teď takový. No takový, ale snad už to bude dobrý všechno. Tak moc děkujeme za rozhovor, budeme se těšit jak ve filmu, tak na divadle a užijte si večer. Děkuju moc, děkuju vám. Děkuju.